A to vůbec neviděl, ty vole, tak už to... Jako Ještě vleďte já. Ještě jednou, pojď. Skáče Štěpán. Štěpane, jedem, pojď na to, pojď. Ale Bruně! Ty vole. Ještě jednou. Ne, už ne. Pozor. Já jsem to nevyfotila. Tak to bylo ochlup, jako, fakt to bylo jako opravdu. No takhle z té druhé strany. Co to bolelo, jako. Tlustokošci. My si to pamatujeme. To muselo bolet. No a teď ještě Pro mě ty. víc, ale Já jo. No ještě ty. Připravené. Tak kdo teďka? Ještě to Štěpána. No a ty? Ne, tam nejdu. Tam je Jsou hloubka. plný blázni. Ne, že mu ublížíš. to píce padlo nebo ne? Nemůj. Mám ze základní školy ještě. Mám podpisy všech Vy spolužáků. tam to tak měli, tak jako žil námořníka ještě, ale protože to je fakt jako zhruba mělký, ale. Tam je hloubka. Tam je hloubka. Si nedá říct. Ale to krátký, ale prostě. Kurva ne, že ten měl, prostě, ten mělký, prostě, ten málo. No tady je to mělký a tam ne. Ne, tak tady. Zkus doskočíš, dáš tam dozadu, ne? Čop do dálky. Tak ta námořníka! To byla rána. To musela být. Hlavně, že nebyla vodno. Krev na hlavě. Ty vole, že jsi si dala fakt vodno. Ty si nebyl. A tam ty vole. To je mango. Pojď ven. Podívej se na mě. Pojď sem. Počkej, to musím nakamerovat, ty vole. Pojď sem. No dobrý, no. Dobrý? Jako slušné, no. Jseš. Jako vyhrál jsi to, no. Pohodě. Co nemáš? Ukaž. Jako námořník to vyhrál. No, pěkně se zavěbnul, ty vole. Ach bože. Ach, Tak jedeme no někam. dobrý, no. To je na šitíčko. Co na šitíčko? No, tady není kdo by tě odvez, ale. No Já. já, že jo. Já nepiju Já co. měla jednu. Takže ty odvezeš, když je porodíš. Není to hrozný, neboj se. Tak to je fajn, tak to je fajn, no. No právě. Ach, vy jste sešel, má. No, je to v pohodě. Malý šitíčko. Nemám malý šištičko. Ne. Vy jste říkali, že nic nechcete. Malý šitíčko. Já umím šít jako docela lehce. Tak překladání. Co? Točíš taky šiška. Ne vůbec. Jak se jmenuješ? Já jsem Štěpán, ukaž. Já jsem hovado. Nebytý. Námořník par excellence. Já jsem říkal, ty vole, já to dělat nebudu. Já jsem říkal, já to dělat nebudu. Kdo Aby může se mě říct? hecovali, kdo zda může. No. Ty ho odvezeš, jo? No tak zase jsem jediná, kdo... Blízko šírka. No to povede. Kurva, až tak, ty vole. Vypadáš jako upír. To se mi nezdá, ty vole, to nemůže být... To může být tak hrozný, ty vole. Není. Ukáž, jak to má. Ne, to není to hrozný, to je malá ta, ano. Podívejte se mi na to, ukážte. Uka? Pozor, ta kamera tam nevypadá tak špatně. No a možná ty vole, snad to... Mu nedávej ten Serem, ručník, vole, on to potřebuje ten bude, ručník. to bude stroupek, ale serem na to, vole. No, nechte ho Žádný tady. šití, Já vole. si kouknem dovnitř. A si tu lehne na chvilku, ne? No. Jo, zkontrolujeme ráno. Hezky to má, ty vole. Kouknem se na světlo. Ukáž, že to má. Ukáž. Už mi to, kde to má. Kurva, se nekecáte, ty, Jo, tak ty, pojďte ty, dovnitř, ty ne, besničky, tady jo. No, jako má to pěkně rozseknuté, no. Ale jako Ale to takové... je, možná to je stroupek. To bych chtělo- Říkat, že jsi šel na to maso, pojďte dovnitř. No co? Ale Si to. ty, ale... Počkej, si utřu ruky. Ale Maria, No, pojďte drž to. dovnitř. kdyby to šla mašlička, to nejde podíváme. právě v těch vlasech. Migej do mě. Ale na ty 4-5 stevů to máš, no. Migej.